hlášení k opoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg příjezdem v 11:35 bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by Cheskene Dravi from Flensburg arriving at 17:35 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175 linky S5 dopravce České dráhy ze stanice Flensburg příjezdem 17:35 bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by Cheskene Dravi from Flensburg arriving at 17:35 is delayed by 90 minutes. The delay may change.